Regionální zpravodajství, Jižní Čechy a Vysočina. D1 se změnila v jedno velké kluziště. Večerní procházka s dudáky se konala ve Strakonicích. Třebíč v těchto dnech žije baseballem. Pěkný podvečer, milí diváci, jsem ráda, že vás mohu přivítat u dnešních minut regionu. Dálnice D1 se v úseku u Velké Býteše změnila v jedno velké kluziště. Řidiči kamionu, který převážel odpad z kafilérie, se uvolnil silně zapáchající náklad a rozlil se po vozovce. Tam potom havarovalo 6 aut. Nic netušícímu řidiči kamionu začal z nákladového prostoru vytékat převážený odpad z kafilérie. Tím to všechno začalo. Kolem 7 hodiny ráno začaly bourat auta na D1 mezi 163. a 162. kilometrem ve směru na Prahu. Všichni řidiči jakoby z ničeho nic dostali smyk. 5 řidičů osobních automobilů a 1 řidič dodávkového vozidla v místě havarovali. 3 řidiči při nehodách utrpěli lehká zranění a byli převezeni k ošetření do brněnské nemocnice. Pršelo a vozovka byla mokrá, mastných skvrn si tak řidiči mohli jen těžko všimnout. Mezitím už uvolněný náklad zaznamenal i řidič kamionu, který právě živočišný tukový odpad a zbytky uhynulých zvířat z kafilérie převážel. Zastavil až o několik stovek metrů dál u sjezdu na Velkou Býteš. Tam se navíc silně zapáchající vnitřnosti vyvalily ven. Jednalo se o dopravní nehodu na koně autobila, které převáželo věci z kafilérky na výrobu mídla. Následkem nehody byla celá vozovka v úseku 1 km znečištěná a my provádíme likvidaci. Zapáchající a kluský živočišný kafilérní odpad se nedařilo naložit zpět do kamionu a zamezit jeho vytékání. Úklid navíc komplikoval i déšť. Dálnici D1 jsme v rozmezí mezi 9. a 11. hodinou museli 3x zcela uzavřít, a to na dobu 15 minut. Mezitím se podařilo zprůjezdnit levý jízdní pruh s omezenou rychlostí na 80 km za hodinu. Několika kilometrové kolony se ale tvořily ještě pozdě odpoledne, nejen na D1 ve směru na Prahu, ale i na silnici mezi Domašovem a Velkou Býteší. Pro R1 Jih Veronika Klapačová. A nyní máme důležitou informaci pro jihlavské občany. Pokud potřebujete nový pas či občanský průkaz, nejlépe uděláte, když navštívíte magistrát buď v úterý nebo ve čtvrtek. V tyto dny je totiž nyní také otevřeno a navíc bývá ve frontách mnohem méně lidí než v klasické úřední dny. Další podstatnou zprávou je to, že 1. srpna končí rozšířené úřední hodiny od 6:30 ráno do 6:30 večer a úřad se tak vrací ke klasické době od 7 do 5. Důvodem je nyní již nižší zájem o vydávání cestovních dokladů. Dvoutýdenní zpoždění oproti původnímu termínu měla večerní procházka s dudáky po strakonických památkách. Pro více než 300 diváků připravili organizátoři z Městského úřadu Strakonice zajímavý program, doplněný řadou hraných scének. A na rozdíl od 3. července, kdy akci zrušil silný déšť, tentokrát vydrželo i počasí. Hlavní dějovou linkou první prázdninové večerní procházky byl příběh Švandy Dudáka. Herci z divadelního spolku Čelakovský doprovázení muzikanty z Prácheňáku stvárnili hned několik obrazů stylova dramatu, které Strakonice proslavilo daleko za hranicemi tohoto jihočeského města. Symbolicky u bronzové sochy Dudáka na Velkém náměstí večerní procházka začínala výjevem, kdy se Švanda loučí se svou milou Dorotkou. Nevím, kam s ní, a proto jdu do světa. Ale já tě nepustím. Neplač. Měj se dobře. A chystej se zatím na katechismus. Švando, počkej. Další scénky odehrané v přírodních kulisách a se speciálním nasvícením vytvořily magickou atmosféru červencového večera, ať už to bylo očarování švandových dud vílou rosavou v parčíku u lávky, nebo výjev na podskalí, kdy Dorotka svého švandu zachrání z reje divých žen. Jsi můj strážní dud a měj se, co měj. Teď se o tebe není. Starat se budu o tebe. Starej se sám o sebe a pomysli na duši. A nechej živého života.
Avšak nejenom příběh Švandy Dudáka se při večerní procházce odvíjel před očima diváků. Lidé si mohli připomenout i dvě historické postavy, které jsou spojeny s dějinami Strakonic. Tou první byla rakouská císařovna Karolína Augusta, která ve Strakonicích v roce 1820 přespala v tehdejším poštovním úřadě. Na hradním nádvoří se pak ze svého vztahu ke Strakonicím vyznal Jan III. Z Rožmberka, generální převor johanického řádu, který městu udělil některá významná privilegia a s jehož působením se pojí i vznik městských hradeb a městského znaku. A protože je z historii Strakonic už téměř 4 století spojen zdejší měšťanský pivovar, nemohlo při večerní procházce chybět ani občerstvení tímto tradičním mokem. Takové možnosti vedle řady účinkujících a diváků s chutí využili i dvě venkovské drbny, které červencovou večerní procházkou tentokrát provázely. Z toho mám strach teda. Třebíč spolu s Brnem tento týden pořádá baseballové mistrovství Evropy do 21 let. Šampionát začal v úterý slavnostním zahájením a hned první večer nejvýznamnější baseballové akce, která letos proběhne na Vysočině, patřil v Třebíči české reprezentaci. Ta si před zaplněným stadionem na Hvězdě hravě poradila s Rakouskem a vítězně tak vstoupila do úvodních bojů. Zápasu Česko-Rakousko předcházelo slavnostní zahájení, na kterém se diváci mohli nejen seznámit se zúčastněnými týmy, ale také vidět reprezentačního hokejového brankáře Tomáše Vokouna v nezvyklé úloze baseballového catchera. Jedna, pouštíme! A tímto, dámy a pánové, odstartovalo mistrovství Evropy v baseballu 2012. Pak již ale začal zápas našeho národního týmu proti rakouské reprezentaci. Již od začátku určovali vývoj tohoto utkání Češi, které kupředu hnali zcela zaplněné tribuny třebíčského stadionu. Plno hezkých baseballových momentů korunoval naprosto jednoznačný výsledek 12-0, jenž potvrdil, že česká reprezentace chce i letos bojovat o medaily. Ve středu se na Hvězdě odehrálo také dopolední utkání mezi Ukrajinou a Slovenskem. Tento zápas poznamenal silný déšť, kvůli němuž musela být hra několikrát přerušena, aby pořadatelé mohli vysušit hřiště. Obtížné podmínky více vyhovovaly Ukrajincům, kteří slovenský národní tým porazili vysoko 9-1. Ve čtvrtek viděla Třebíč tři zajímavá utkání. V dopoledním duelu mezi Bulharskem a Ukrajinou až téměř do poslední chvíle vedli Bulhaři 2-0. V poslední směně však ukrajinský tým vývoj zcela otočil a po velké bitvě dovedl zápas za stavu 4-4 do prodloužení. V něm Ukrajinci nedovolili Bulharům ani bod a naopak ještě 4 přidali. Po 3hodinové bitvě tak konečný výsledek zněl 8-4 pro borce v modrožlutých dresech. Přes poledne se hrálo utkání mezi Ruskem a Bulharskem. Bulharsko do zápasu nastoupilo jen hodinu po vyčerpávajícím utkání s Ukrajinou. To se projevilo i na výsledku, který zněl 6-0 ve prospěch ruské sborné. Rusové pak sehráli ještě večerní zápas proti Slovensku. Na rozdíl od Bulharů se na nich neprojevila únava z předchozího duelu a Slovensko jednoznačně přejeli 9-0. Třebíč bude šampionát hostit po zbytek týdne, kdy zde budou probíhat zápasy skupiny B. V sobotu zde proběhne semifinále, v neděli pak zápas o udržení a také o třetí místo. To je ze zpráv R1 pro tentokrát vše. Mějte se krásně, naviděnou.